Ahoj, dneska si společně představíme náš bestseller číslo 1 a tím je právě teď knížka Bábovky od autorky Radky Třeštíkové. Bábovky jsou v pořadí třetí knížkou Radky Třeštíkové, první povídkovou knížkou a tady se konkrétně jedná o sbírku 12 různých povídek, které představují život 12 různých žen, které s nějakým zásadním způsobem proplétají. Proč by vás tahle ta kniha měla zaujmout? Tak Radka Třeštíková je nejenom skvělou vypravečkou příběhů, její příběhy jsou nesmírně poutavé, že se od nich doslova nedá odtrhnout a její postavy jsou nesmírně životné, tak podle mého názoru je ona naprosto ideální autorkou pro moderní současnou ženu. Ona se dokáže dotknout na tom nejcitlivějším místě duše, dokáže opravdu zasáhnout a dokáže zaklíčit ten svůj příběh takovým způsobem, že ve vás zůstane ještě hodně dlouho. Tím se vlastně dostávám k tomu, že přestože Třeštíková píše o těch ženských tématech, je to, dá se říct, v uvozovkách ženská literatura, protože tématem je tu láska, nevěra, manželství, milenky, tak vlastně tehle typ literatury povýšila na opravdu tu první ligu. Je to nesmírně hodnotná literatura a to i přesto, že se věnuje těmto jakoby lidským tématům. Ta kniha je nesmírně zajímavá ze dvou různých důvodů. Jednak je to ta dějová linie, která je nesmírně pestrá právě tou pestrou škálou témat, která se tady otevírají. A pro mě osobně je nejzajímavější možná právě po té jazykové stránce, protože autorka tady s jazykem pracuje takovým způsobem, že je na jedné straně zcela minimalistická a na druhé straně každou její větu protkává taková jemná, sebeironická, cynická nit, která tomu všemu dává takovou jakoby korunu navíc. Pokud tuto knihu podobně jako mi zhlédnete jedním dechem, tak se nezapomeňte podívat také na autorčiny dvě předchozí knížky, což jsou romány To prší moře a Dobře mi tak. Oba jsou podobně jako tato knížka nesmírně zdařilé a nesmírně literárně hodnotné. A já teď už předávám slovo samotné autorce Radce Třeštíkové. Takže zdravím vás všechny. Moje jméno je Radka Třeštíková a ráda bych vám představila svoji novou v pořadí třetí knihu Bábovky. Je to příběh 12 žen, které se více či méně znají a jejich životy se více či méně prolínají. Příběh se odehrává v rámci jednoho roku. Každá žena má vyhrazený jeden měsíc v roce a má vyhrazeno jedno svoje vlastní životní drama, které se snažím zachytit v povídce. Ty povídky na sebe jakýmsi způsobem navazují, takže ve finále by měly, snad doufám, tvořit pro vás příjemně čtivý román. Doufám, že si k ním najde cestu i některý muž a dozví se díky těmhle povídkám leccos o ženách, co možná dosud zůstalo utajeno, respektive s čím se ženy úplně snadno nesvěřují. Takže obálka na vás možná bude působit roztomile, možná až trošku infantilně, jsou záměrně použity tvary bábovek, jich 12, takže to koresponduje s množstvím povídek v knize. Navzdory té obálce, která je podle mého názoru velmi povedená a já jsem hrozně ráda za to, že ji Radka Folprechtová udělala tak, jak ji udělala, tak ty příběhy úplně roztomilé nejsou. Asi se budete muset připravit trošku na drama, ale přesto doufám, že se vám to bude snadno a lehce číst.